záchranu Ježuse, včera jsme slavili svatýho Ježuse. Prosím se, nad ránem tlaní lidí nepomáme, střímek se stávají zadráčky, točí se svět sem nasačí. Klidně zvrací princezna, ta samý plán a možná, trochu jasný poselství, to se říká. Zrychluje svý otáčky, Sousedka Petře koláčky, hlášen stav do muze nejvyšší, a tové volej horáčky, zástupy českej bohém, vyráží ven do terénu, šablí slavitní holí napojovat proti systému. tak sympatiáci, těšilo vás, ahoj! Se tu všichni sešli, co myslíš o sobou, na to nemůže říct, než co je ti do toho.